Dobrý den, tohle je Steve Lumber 2048 a dnes budeme hrát Minecraft. Bude to zase tenhle svět, který vidíte pode mnou. A tak dnes jsem začal stavět můj dům a taky jsem se podíval na další vesnici. Doufám, že se vám video bude líbit. A tak jdeme na to. A už jsme tady, takže budeme si asi prvně dělat dům a pak možná se podíváme na vesnici nějakou, protože jsem našel jednu. Tak asi začnu s tím domem. Myslím si, že asi prvně půjdem do jeskyně pro nějaký kámen. Vlastně taky meč, bych jsem chtěl, a je tady pan kovař, má hodně dobrý meč a má ho doslova levný. Takže já mám málo emeraldů. Co s tím uděláme? Bych jsem tady něco prodat. A jedině tyhle lahvičky, ale tady nemám žádný písek skoro. Tak jako já mám dost železa, můžu si to prostě udělat. Jo, 7. Počkat, jo. To bude právě skoro přesně stačit. Takže uděláme si meč a pak dům a pak se podíváme na vesnici. Tak. Má tady nějaký palivo, tak vlastně, mám uhlí, jsem se ani nevšiml. Tak. Ještě mám kámen? Nemám. Tak ještě půjdu natěžit nějaký kámen. A abych si mohl udělat další pec, a to bude tavící pec. Protože bych sem taky chtěl udírnu. Tak třeba tady tuhle díru můžeme zvětšit. Tak. To už je z kamene. Tak, jsme tady. A už se nám vypekly 4 ingoty. To je rychlý, když tam nejseš. Tak. Si prvně udírnu. Pak až se tady, tak. Tohle tam vydělám. A tohle uhlí se taky vezmu a potřebuju. Jo, vlastně ještě potřebuju ty kameny. Takže to nebylo dost, já jsem úplně zapomněl. Jak tady třeba. Tak. Je dobrý. Máme tady tohle s jídlem. Jo, dobrý. Akorát mám 5 emeraldů. To znamená 5 králičích gulášů. Takže myslím, že jedno uhlí bude bohatě stačit. No. Tak, a už to máme vypečeno. Já teď to vykraftit. Máme tavící pec, jupi. Teď jak ji položíme, tak si myslím, že bude další práce. Jestli tady ještě mám nějaký osničany bez práce. Tak. Dobrý, už mám jenom jedno. Tak, myslím si, že to bude stačit, protože já se peče hodně rychle. Když tak tam dám jeden slab. Jo, dobrý. Tak. Aha, jo, zbylo nám na meč. Krásně, akorát nemám tyčky. Tak. A konečně mám meč. Mám nějaké jídlo, tohle. Mám. Takže si to vypeču. Tak. Myslím, že si vypeču prostě všechno maso. Tak.
A máme to vypečeno. Všechno. Jo, teď jsem chtěl jít do té jeskyně. Za chviličku se bude stměvat, ale si myslím, že tam půjdu jenom na rychlovku. Jo, mám dostaček. Tak, už jsou tady. Takže, jak se dostanu dolů? Ajajaj, to je špatný. Tak jako mohl bych jsem si tam postavit nějaký mostek, ale stejně jak se bude stmívat, tak já půjdu spát. Hele, je tady tenhle pan, co prodáváte. Železné boty. Ale jsou docela drahé. Tak, to je jedno. Už je další den, takže nic v jeskyni nebylo, tak proto si najdu. Jo, třeba tady je pěkná placka. Jdeme si postavit dům. Z čeho ho uděláme? Myslím si, že prostě z kamene a dřeva. Ale také. Kamen tady. A to je přesně stack kamene. Tak jdeme už konečně stavět, doufám. Si myslím, že první patro asi bude, vlastně přízemí bude z kamene, pak první patro může být třeba prostě dřevo kámen. Jo. Jsem zapomněl crafting table. Tak si tam zajedu. Tak. A už ho mám. Tak. Jde se stavět. Konečně. Tady si to naplánuju. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pak 1, 2, 3, 4, 5. To bude moc malý. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yep, to je dost velký. A tady udělám vchod. 2, 3, 4, 1, 2, 3, a není to uprostřed, tak udělám dvojty. Tak. Teď postavím zdi. Už nemám kámen. Ne, mi se rozbil krompač. Právě na 63. Ach jo. Co teď? Tady se asi nemůžu koupit. Ne. Tak. Já nevím, co udělat. Tady asi nic. Nemám železo, tak asi si udělám prostě kameny. A půjdu do jeskyně.
jsme tady. Teď já si vykraftím tady pár dřeva, protože nechci používat ten kámen, který jsem si teď pěkně vytěžil. Jsem skoro spadl. To by bylo hodně špatné, kdybych sem fakt spadl. To je tma. Hrozná. Tak. A žádný železo tady není, si myslím. Ach jo. Tak co? Bude tady aspoň něco? Ne. To není možné. 36. Vím, že je hrozně moc železa, ale na 15. Co? Takže jdeme dolů. Já jsem si vzít celou postel. Já fakt nejsou chytrý. Tak. Schody. Je. Dobrý, už vidím. Ale vidím, že už mě viděl zombík. Taky je tam skelda. No nevím. Fakt nevím. Dobrý, ten se ke mně nemůže dostat, tak prostě vypůjdu dolů a jo, už je to blízko. To železo... Pozor, díra. Tak. Už jsou blíž k tomu zombíkovi. Já se teď vůbec nechci bojovat. Ale asi musím. Tak. A už je to blízko, to železo. Tady seš, železko. Dobrý, skvěle, to mě nevidí. Chci být potichu, když vím, že to nic neudělalo. Stejně si mě všiml. Já si myslím, že asi půjdu... ještě není večer. Tak já nevím. Protože já jsem měl vidět ten skeleton, tak nevím, jestli to přežiju. Protože pak by mě ho sestřelit dolů a pak by mě určitě ty zombici zabili. I když mám štít, tak neumím moc bojovat. No dobrý, už se změnilo, takže stejně by to bylo špatný tam být moc dlouho. Vlastně tak zítra se vlastně můžeme podívat. Tu vesnici tam asi budou mít nějaký prostě železo. Tak a už je ráno. Jo. Asi si postavím loďku a popluju tam, protože vím, že je to blízko vody. Tak. Už mám dost. Počkej. Jo, vlastně jsem se ještě ani nedotkl vody. Takže. Loďka. Určitě si beru sebou krafťák. A možná i tu... no, vlastně jsou práce. Škoda. Postel se asi ani nemusím brát. Takže to... A už jsme tady. To vypadá, že je to velká vesnička. Je kočička a ovce. Tohle je docela velký dům. Co tady mají? Udělej. Tak dobrý.
No. Jo, dobrý, dám, pane farmáře. Nic. Dobrý golem. No dobrý. To se hodilo. Tady aspoň mají farmy. To je dobrý. To je super, jak blázon. Ukradl jsem ti to, víš to? Vůbec? Víš co? Tak 8 těch jsem jinak ti dám. Tak. No. Co? Tak. Dobrý. Prostě ty věci, které jsou úplně na nic. Dám tam. Tak, co děláte, pane? Jste v pohodě? Proč vypadá to žena? Hele. To bude peněz. Ne. Ty prase. Dobrý den, pane. Tak. Co teď jsem chtěl udělat? Ani nevím. No vlastně. Co prodáváte, pane? Jo, byli. Tak jo, děkuju. Co vy? Brambory. Ty nemám. No, mám jich málo. To ne bez práce. Jo. Je tohle velký dům? Ne. To vypadá jako díra od creeperu. A to, no to není možné. To ještě někdo nebyl, já doufám. Tak. Je dobrý, emerald. Krádež je super. Dělám si srandu, logicky. To není pravda, krádež je úplně hrozná. Kde tam byla jeskyně? Kráva. Pane Vesničane, proč jste v lesu? Proč jste v lese? Já vím, že není tak daleko, ale šli jste na procházku? Proč vypadá to tak? Dobrý, tak někdo ani tak se. Tady vezmu tohle opilí. Tak. Proč nemůže ta moje vesnice mít tohle? Taková farma by byla super. Kam běžíte, pane Golema? Doufám, že jste mě neuviděli, jak kradu. To cože? Už nevím, koho kdo bude chtět na řepu, tak budu miliardář. A to se vyplatí. Dobrý den, pane. No. Jo. Co? Já mám víc než stak brambor. Pane, kde jste, pane Brambor? Tady. Tak víš co, 10. Kolik mám? 30? 15. Jo. Tak. 3 emeraldy, skoro zdarma. To je super. Takže tam tahle vesnice je super, akorát není super, že nemají kováře. Takže, dobrý.
ale všiml jsem si, že tady nemají ani jeden balík. Což je hodně divné. Myslím si, že každá vesnice v tomhle světě má prostě jednu špatnou věc. Třeba tam ta moje vesnice neměla žádný farmy a tahle vesnice nemá ani jeden balík. Čekat, fakt nemá ani jeden balík? Nevím. Ale už se stmívá. Jo, myslím si, že jsem prozkoumal už celou tu vesnici. Akorát nějaký typ práce bych jsem tady mohl vzít. Jak se tohle za dům? Takže to možná bude kovář. Vyzkoušíme to. Dá se tohle? Jo, Dobrý, kovářský stůl. Takže tohle bude fakt kovář. Tak vím, že tady byl vesničan bez práce. Někde. Tak dám to tady prostě doprostřed vesnice. Tak. Chce někdo práci? Halo, práce zdarma. Tak nic, všichni šli spát. Ach jo. A zítra ještě furt můžete dostat práci zdarma. A budete dostávat 0, no celých 0 korun. Hodně plno. Že jsem vás teď hodně naštval. Ale musím se vyspinkat, chápete? Tohle je můj svět. Hej, co děláte? A myslím si, že tohle video už skončím tady. Takže doufám, že se vám video líbilo a jestli jo, tak dejte prosím like a nebo dejte odběr, ale nemusíte. A si myslím, že nějak v pondělí udělám další video. Tak nashledanou.